Prosím vás, je tady pan Odvárka? Je, tak je to dobrý. A teďko bychom se v úvodu podívali na dvě aktuální věci, které taky trošku souvisejí s volbama. Jednak je to znělka politické strany pana Tomio Okamury, která se mně zdá tak pěkná, že by byla škoda, aby jsme si ji nepustili. Můžete si ji taky naučit. Zejména vy, co ho chcete volit, byste to měli umět dobře. Prosím. Usytříme demokracie Tomio Okamury. To je všechno. Není dlouhá. Není dlouhá, to je výhoda, naspívala to Eva a Vašek. No a pak tady mám druhou ukázku, a to, abyste viděli, že prezident republiky Miloš Zeman je pořád v dobrý fyzický kondici, což vám ostatně předvede sám. Prosím. Podium vydrželo, takže boj s cukrovkou a s takzvanou neuropatií, což znamená ochrnutí nervů v dolních končetinách, řeším dupáním podobně jako králík. Zjistil jsem, že je to daleko užitečnější a efektivnější než jakékoliv pilulky, protože když zadupu, nohy mě přestanou brnět. A jinak, kromě toho, zaplať pánbu, žádné problémy se zdravím nemám. Tak. Takže jsme rádi a přejeme Milošovi Zemanovi pevné zdraví i psychické. Tak, to by bylo pro dnešek všechno.